Čusenec Švrejka a dneska tady další videjko zase smaky. Čusík. Dneska tady máme zase společný videjko, kde máme trošičku zase halloweenskou tématiku. Minule jsme vyřezávali dýně a dneska budeme ochutnávat halloweenský sladkosti. Jako, máme toho celkem dost, ne že ne? Takže doufám, že si smaky připravila žaludek. Kyselý věc jíst nebudu. Já jsem osobně docela dost zvědavý, co tam všechno bude, protože je toho opravdu jako fakt hodně. A já vlastně ani nevím, co objednával, takže to se spíš bojím. To je pro tebe taková jakoby, jak to říct, mystery box pro tebe. Yeah. Nic, jdem to tady všechno vytáhnout, abyste i vy všichni věděli, co tady všechno máme. Máme tady cukrovou vatu, ale nechci říkat, že je tam docela dost teda. Tak to je pro mě jenom, koukám, sour apple. Jo, tak dobrý, kyselé jablko, tak to bude nádhera. Pak tady jsou marshmallowty, marshmallowny, ty, já nevím. Marshmallowny? Já nevím. Nicméně jsou ve tvaru duchu, takže to možná bude asi chutnat víc tobě, viď? Nevím, řekla bych, že to bude chutnat úplně stejně jako marshmallow a tím končím. Pak tady jsou další marshmallowny, ale jakože Frankenstein. Nevím, má to jinou nějakou jako chuť? Koukni na to? Ne. Ne, vypadá to stejně. Jenom, že ve tvaru příšer, no tak why not. No a pak tady máme třetí, který jsou zase ve tvaru takových hezkých chlebek. Takže všechny chutí úplně stejně, chutěj. Chutnají úplně stejně, akorát mají jiný tvar. Doufejme. Já nevím, já bych třeba řekl, že ten Frankenstein může chutnat trošku jako jabko, něco takový, protože je zelený, že ale to uvidíme. Nebo jako Frankenstein. Ty víš, jak chutná Frankenstein? Ne, ale to mě tak napadlo. Pak je tady takovej dlouhý pendrek, nevím jako jaký to bude, ale mělo by to být právě jakoby, že v podstatě vevnitř to je tuhý, ale jak to říct, na povrch tam jsou takový ty nerds tubky. A uvidíme, jaký to bude, jsem celkem docela dozvědavý, co to bude. Pak jsou tady nějaký warheads. Ale to nevím, co je vůbec. Nebudou to mozky? Já nevím. Jako, červama? Vypadají to jako červíci, prostě klasický. Kyselé žvíkací bombonky, takže to budou kyselý ty? S příchutí maliny, pomeranče, třešně, jablka a citrony. Takže to jsou teda klasický ty, žišmarja, ne červíci? Nevím, žížaly. No, nevím. Žížaly, já furt, že jak se to jmenuje. Pak tady máme takový mix tvrdých bombonů, kde jsou teda pumpkiny, jsou tam nějaký teda takový ty klasický candysky, no. Z Roboxu. Z Roboxu. Candy corny jsem chtěl říct, takže to bude taky zajímavý. Pak jsou tady zase další candy corny, akorát teda jako ve tvaru nerds, takže to bude docela jako zajímavý. Na povrch to má být tvrdý a ve vnitř něco jako měký. Želatina v podstatě. Jo. No. To bude taky pěkný. Pak tu máme KitKatky, které jsou zase jako halloweenský a má to být jako z příchutí tmavý čokolády. A poslední věc, co tady jsou, tak jsou tady nějaký další pendreky, ale to teda, je to z candy corn flavor, to teda... To mi chutnat nebude, to už vím teď, protože tenhle ten tvar mi nechutná. Ale to je úplně jiná značka zase. To je jedno, vím určitě, že mi to chutná. Ale má, vyzkoušíš ho, uvidíš. To je všechno, teda pokud samozřejmě nechceš tyhle ty plastový blbosti. Krásně jsme si to teďko tady takhle hezky vyzdobili, takže aspoň všechno vidíte, co tady všechno máme. Je to docela dost, takže jdem to ochutnávat. Pokud by se vám zároveň líbila takováhle ochutnávka do budoucna třeba líbila, chtěl byste třeba něco podobného taky někdy, třeba na Vánoce, což si myslím, že na 100% bude spoustu vánočních sladkostí nebo blbostí, tak hoďte like. Zároveň tady máte tady ještě jako u nás naše Instagramy, takže budeme moc rádi, když nám hodíte follow. A když tak mrtěte na náš halloweenský merch, který máte ještě tak dole popisku videjka, jako když to má tu halloweenskou tematiku, tak na to mrkněte. Takže Maki, čím začneme prvním? Tím, co podle mě bude chutnat jako nejvíc sladce, což jsou asi ty marshmallowní. Asi jo. Tak, a jaký chceš zkusit první? Frankensteina. Tak otvírej Frankensteina, uvidíme, jak bude chutnat. Já doufám, že to bude chutnat všechno jinak, protože říkám si na jednu stranu, jako proč by sakra dělali tři varianty. Jako OK, možná jenom z toho důvodu, že aby to mělo jiný barvy a tvary, ale to je tak všechno. Tak skválně, jaký to bude? Jako marshmallow. Žádná jiná jako chuťová varianta, nic jo? Jenom nahoře jsou, jenom ten cukr, ale je to klasický marshmallow, takže myslím si, že kdyby to opek trochu, tak, nevím, jak by to vypadalo. Já teda taky zkusím krásně Frankensteina a uvidíme. Žádná jiná chuťová tam varianta není! Což ne, že ne, ale je to docela hrozná škoda. Myslím, že
mohli udělat každou variantu úplně jinou. Spíš si myslím, že jak je to sladký, tak už nechci nic jinýho. Já už taky si říkám. Takže ty zbylý dva už chudnat nebudem. Dobře, po první věci makina už je přesazena až hova, jak hovado. Ne, myslím si, že pro chudnou úplně stejně. Ještě jako to zkusíme na závěr videa, jestli jsme se teda trefili dobře. Já fakt hrozná škoda, ať na to koukám, jako je fakt škoda, že neudělali jinou chuťovou variantu. Si vím, že mohli udělat, já nevím. Jsem teďko chtěl říct, jak je chutná kost, víš? Že nevím, jaká by měla mít chuťovou variantu kostlivec, že jo? A chutná duch, prosím tě. Já taky nevím. Nebo Frankenstein, že? OK, další variantu makina hned vzala rovnou ty nerdy, jo? Tak já jsem celkem docela dost zvědavej. Já nevím, já nerdy jsem si v minulosti celkem jako kupovával. Já vůbec nevím, co to je. Dobře, tak to bylo docela zajímavý. Ne, jako, myslím si, že tohle je prostě taková jako fajnová věcička, prostě, nevím, nebyl zkusit. A to není špatný. Nevím, jestli to má být sladký nebo kyselý. Když jsem si spíš taky kyselý. Na závěr je to kyselý. Mm. Ale už něco podobného jsem jedla, nebo s podobnou příchutí. Je to ještě, to je dobrý. Vím, čemu bych to přirovnala. No. Víte, jak máte buď náhramek s hodinkama, nebo náhrdelník, a jak cucáte ty... Jako k tomu, jo. Ne, že to chutná podobně, jak máte ten náhrdelník, nebo prostě ty hodinky, jak ožíráte. No. A pak máte jenom provázek, no. Tak přesně tak by to podobná. Nebo podle toho, že už jsem to asi moc dlouho neměla a myslím si, že to tak chudná. Ale je to dobrý. Jak na jednu stranu je to fakt dobrý, že máte krustu a vevnitř je jakoby nějaká ta želatina nějaká. Rozkusním to pos. Dobře. Podle mě každý chudná úplně jinak. No, želatina. Nějaká. Není to přímo želatina, ale něco měkkýho. No každý to má to samý. Podle mě ale každý chudná jinak. Určitě. Tady vzadu to je napsaný, že tady jsou 6 variant. Jedna je zelená, oranžová, pak je tady červená s modrou vevnitř, modrá s červenou vevnitř, dokonce červená s fialovou a fialová s růžovou vevnitř. Takže každá má jinou variantu. Aby jsme pochopili, jaký příchutě tam jsou. Jahoda. Hrozno. Jahoda lemon. Jahoda citron. Ježišmarja. Borůvka. Pomeranč a melon. Já chci zelenej. Ten se mi měla teďko. No tak schválně, jaký bude melon? Menší náznak na melonu asi bude, jako už vejkleček třeba. Ale ne jako melonu, jako ovoce, chápem se. Nebo zeleniny, nevím. Co preferujete? Ale musím se přiznat, že tyhle ty nerdy mě celkem překvapily, že to nejsou klasický nerds, jestli lidi znáte nerds, tak když tak napište do komentářů. Nerdy známe všichni. Jinak ne, že ne, za chvíli budu potřebovat asi vodu. Vlastně ty nerdy poznáš během chvilky tady u tohohle, protože to je jedno a to samý. A vlastně v tomhle je právě tak ty klasický nerds, to jsou ty malinkatý tubky. Takže si nejdřív odděl prosím jednu tu tubku, ať vyzkoušíš, o čem jsou ty nerdy klasický. Ne, ale chutná to úplně jinak. Jo, chutná? No a schválně, o čem je teda tady ta želatina, nebo co to sakra je? Už to tady dáváš na zem, už o tom. Ta želatina je kyselá. Počkej, co tam bylo snad napsaný, ne? Já nevím, co tam bylo napsaný, že sweet and crunchy a soft and chewy inside. To má být soft a ne kyselý. A já nevím, co tím kyselý. Tak počkej teď já, tak ta želatina pěkně divná. Jak to z toho nešlo. Ne. Kyselý jsou právě ty dubky. Já nevím. Ale přiznám se, že ty nerds jsou na mě už až občas moc sladký. A ta želatina mi nechutná teda. Ta želatina je taková divná. No ty jsi divný. Ty taky. Dobře, máme ochutnaný teda nějaký už konečně věci. A jdem teda teďko vyzkoušet. Nejsi spíš něco jiného, než jako by to bylo sladký, jako třeba ty KitKatky? Já KitKatky moc nejím. Tak ochutnáš. Takový to nebo tak nic. Tady ten pytel je vlastně plný všech takových těch malinkatých KitKatů. Já opět cítím tu hořkou čokoládu, jak svin z toho. Tak to si myslím, že vaše kýst nebudem. Jo, no já moc hořkou čokoládu nemusím. Tak jdem to schválně vyzkoušet. Ne, ty si dáš taky. Otevře jenom jedu. Ježišmarja. Protože myslím si, že vaše to nesní celý, takže to stejně budu dojídat já. A třeba mi to zachutná, nikdy nevíš. Tak, hele, tady máš jednu KitKatku. Tady budu mít já jednu KitKatku. A jdeme na to. Co se tlemíš? Koukám na tvůj výraz, jestli ti to bude chutnat nebo ne. No co jo. Čus to? Není to nejhorší, ale řeknu ti, když máš jako úplně přeslazenou hubu, tak si dáš tohleto, ale je to dobrý. No to je jako sladký zároveň i s tou sušenkou, ale ne, že ne, není to moc kvalitní hořká čokoláda. Koukám no, jak vypadá. On to nejde, jak vypadá, jak chutná. Teďko jsem si uvědomil, jestli to nechutná trošku jako čokoláda na vaření. No. Nevím, ale já vždycky čokoládu na vaření úplně zbožňoval, takže. Jo,
Mě hrozně vždycky chutnala čokoláda na vaření. Dej mi to, ty to chutná. OK, co tady máme dále? Máme tady teda nějaký ty... Ukaž, jak to vypadá. Jo. To bude kyselý jak prdel. Jsou ty žížalky, ne, nějaký? No, oh. Spíš to vypadá jako rybičky, než žížalky. No. Ale to nechám jenom na tobě. Já mám rád ale kyselý žížalky nebo kyselý rybičky, to nemáš ráda. Ty to fakt nemáš ráda. To nevíš. No. Po 6 letech, prosím. Jo, po 6 letech. Já zbožňuju kyselý rybičky a kyselý ty žížalky, prostě jak má se prodávají. Tupé, miluju. Klidně bych mohl sežrat se jedno dobalení na posezení. Tak uvidíme. To je ono! Mňam. Tak to mi bude chutnat. Dobrý, to se nechávám. Prostě, bez legrace. Představte si prostě klasický kyselý rybičky nebo kyselý žížalky a to je ono, mňamka. Okay. Pojďme vyzkoušet další věcičku a to jsou třeba tyto pendreky. Ty si tu vatu necháš až tak to nechci. No protože vím, že jí bude muset sežrat, jak se otevře, že jo. O to myslím. Já jsem hrozně zvědavý na ty pendreky, protože já mám pendreky rád, makina, jak který. Musí mít dobrý tvar a pak jakoby, jak to říct, u některých prostě jsou dobrý a některý cítíte v nich jako tu chemikálii a třeba vaše, ty co si teďka kupuje, tak vypadají dost podobně jakoby tvarem a ty jsou strašně cítit po chemikálii a mě to vadí. Už to cítím, ty jak mě smrdí. No, jak lékořice. No tak to mi chutnat nebude, počkej, dej mi to taky. Ukaž. Takový bez chuti. Hmm, otoč to. Jakože to má mít příchuť. Candy corn, no, to je super, no. Candy corny to jsou takový ty klasický, jako máš tady ty nerdy, jako ten tvar, že jo, nějaká ta kukuřice, nebo co to je. Ale... Má to prostě divnou chuť. Takovou nějakou. No, kla, nevím. Mdla, divná, nevím. Tam jako kukuřičný škrob, nebo syrup, pšeničná mouka. Ale je to takový, no nějaký. Tohle to naše oblíbený opravdu nebude. Jako lepí se to i na ty zuby, nebo prostě... A no to nejde, ale ta chuť... A nejde to ano. Ta chuť je fakt taková divná. Ono to má i díru vnitř? No. To je divný. Ty čekáš, že to je naplněný něčím? Jo? Že to je jako celý jako vyplněný tím. Mm-mm. No pendreky opravdu naši favoriti opravdu jako nebudou, takže... Nechce to někdo pendreky? No dobré, co tady máme dál? Máme tady další bombony, tyhle ty, takový ten halloweenský mix. No a co tam teda máme? Máme tam teda jakoby pumpkin přímo udělaný. Ten je, víš, a to je roztomilý, jak je mrňavej. Lidi, čučte na to, mini pumpkin. Já si dám teda něco malýho. To je ten candy corn, nebo co to je? Tam jsou dva druhy, no, dva ukazují tři nozdy. Jaký to je? Takhle zatím žádný. Nemá to nějaký chuť. No podle mě by to mělo být... No to není tvrdý? Počkej, já nechci teda pumpkinu, protože je hrozně obří. Já si vezmu ten klasický candy corn, jo? Uvidíme, jaký bude. Ne. Vím, k čemu to přirovnat. Máte veselý krávy. Ne, marcipán. Ne, takhle nechutná marcipán. Máte veselý krávy, víte, co myslím, takový to máte. V podstatě něco jako tohle, je to tvrdší, ale vnitř je to tekutý. Tak tekutý to vůbec jako tam není, ale je to... Ta tvrdá schránka a přesně to tak chutná. Já nevím, proč mi to chutná trošku jako marcipan, ale zároveň marcipan ne. Marcipan to vůbec takhle marcipan nechutná. No, něco mi to připomíná hrozně. Veselou krávu. A tu jsem nikdy nežral. Ty nevíš, jak chutná veselá kráva? Ne. Musíme koupit. Chutná to prostě jako ty krávy, karamelový to je. No, karamel něco. Ty krávy! No, nevím, co myslí. Příště, až půjdem na nákup, tak ti to musím koupit. Bože můj. Na tom jsem ujížděla. To vidíš, ty ujíždíš na krávách, já ujíždím na rybičkách a těch... Dobrý, tak tohle je moje. Makina se tady úplně totálně sápe na tu vatu, takže eventně to chce hned ochutnat, že? A ne, že ne, už mám totiž strašně moc sladkou v držce a chci to s něčím... srazit a pití tady nemáme. Nebo to spíš chceš to nejrychleji ukončit, aby jsi už konečně mohla se jít napít, veď? Jo, to je druhá možnost. Uvidíme, jaká bude cukrová vata. Já doufám, že bude fajn, ale počkej, tady bylo napsáno, jaká má přímo příchuť. Sour apple, jasně, takže nějaký kyselý jabko. Má se docela rozpadat. No jako smrdí to jako kyselý jabko. Jo. A vypadá to jak vata, nevím si tohle. Jo, tak to si necháš ty, jo. Ne, jsi posral, ne? Tak dobře, to jdem odlamovat. Ne, já chci jenom trošku. Proč nechceš víc? Dobrý, to si drah. Jo. Kurva, to je kyslý.
A dobrý. Jako špatný to není, ale to kyselý. Hmm. Musíš přečkat tu prvotní hroznou kyselost. A pak je to fajn, pak je to sladký, sladěvučký, dobrý. Jo, no. Ne. To si klidně ne. Ne, fakt, musíte prostě přečkat tu prvotní hroznou kyselost, protože on fakt je v začátku hrozně kyselý. Ale pak je to dobrá, normálně klasická cukrová vata. Jo, fakt ta kyselost prvotní je fakt hrozná, to je hodně teda. Ale dobrý, já myslím, že máme ochutnáno úplně kompletně všechno. Nevím, co bych dělal s těma pendrekama jenom. Ty asi vyhodíme. Ty pendreky jsou fakt hnusný, já nevím, jako komu to může chutnat. Tě vždycky zarazí ta kysel a chuť? Teďko žádná nebyla, už jsem otupěl hubu. Zkusíme ještě jednou. Tak to teď bylo kusit zase ještě trojnásobně mi přišlo. OK, to by byly teda tím pádem asi všechny věci, co jsme objednali. Já doufám, že se vám ta menší ochutnávka různých sladkostí na Halloweena líbila. A musím pak přemluvit Makinu i na ty Vánoce, i když mi tady celou dobu říká, že ne. Uděláme to jednoduše, já budu ochutnávat věci na Vánoce a Makina dostane prostě klasickýho Mikuláše a nazdar. To beru. A bude celý video o tom, že já budu ochutnávat a Makina si tady bude pomalu jistě odkusovat Mikuláše. A nebo dostaneš Linzajíčka, čus. No nic, teď to ukončíme, pokud se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se ještě někdy příště u dalšího vlogu. Nevím, jestli s Maky. Asi, bez Maky. Takže se mějte krásně a čus. Čus.